Dobrý den, zdravím z lesa. Dnešní video bude takové kratší, informační. Přece jenom už za mnou je nějakých 170 videí. To není úplně málo na pár blbých keců. Takže měl jsem nějaké cíle, těch bylo dosaženo, to znamená zanechat odkaz o tom, co vlastně byla moje bývalá výroba, protože mám takový pocit, že to, co se jednou dostane na video, prostě zůstane, takže nějaký odkaz tady zůstane, kdežto jinak funguje staré dobré, sejde z očí, sejde z mysli, takže stačí málo, rok, dva, tři a člověk jakoby nebyl. A to vůbec nejde o nějakou nožíře, to jde obecně o každého člověka ve vašem životě, protože prostě s někým se stýkáte, potom stačí rok, dva, tři a v podstatě najednou je to cizí člověk. Už si nemáte co říct. A tak je to se vším. To znamená, chtěl jsem ukázat svoje výrobky, ukázal. A teďkom vlastně jde o to ukázat něco z té mé bývalé praxe, což je vlastně ostření nástrojů. A to ostření nástrojů sice dělám profesionálně, dá se říct 35 let, baví mě to, pravda, ale víceméně mi nejde o to nějak sám získávat zakázky. Už se cítím spíš v takovém tom módu skoro důchodce. No, zní to možná srandovně, protože nevypadám jako šedivák, ale hold, jsem prakticky na zdravotním důchodu, právě proto poškozené zdraví z těch brusek a tím pádem už dělám jenom tak pro zábavu. Už prostě nechci dosahovat žádných heroických činů, nic. Takže do budoucna vysvětlím teorii ostření. Bez teorie nejsou vlastně základy, na něčem se musí stavět. Ne všichni jste strojaři, to znamená, že ne všichni jste utrpěli vzdělání, dejme tomu takovéto kovoobráběcí, zámečnické, takže nějaký úhel čela, alfa, beta, gamma, delta, prostě nic neříká, nějaké řezné úhly, řezné rychlosti. I já je znám jenom postaru, protože pracuji v moderní teďkom továrně na stařičkém soustruhu a sám sebe definuju jako žijící fosílí, takový dinosaurus mezi moderními obráběči, kdy řezné rychlosti se skoro z desetinásobily. A to jsou takové fofry, že na to koukám s otevřenou pusou a vůbec bych tomu neuměl nastavit naprosto nic. A to mám postaru, což lajkům stačí. To znamená, dejme tomu, že umím vysvětlit, jak naostřit vrták, nůžky, nůž a takové samé jednoduché věci. Takže to se nějak probere postupně. Ale začneme teda tou teorií, co je co a proč to vlastně bere. To je základ, protože vlastně, když nechápete, co je střížná hrana, co je čelo, co vlastně dělí ten materiál, no tak jak chcete něco ostřit. Takže nachystám si to, ideálně by byla nějaká tabule a la pan učitel, no nevím, možná namaluju něco na papír a nějak to dopadne. Takže za mě hezký den a já budu přemýšlet nad formou tady tohohle toho.